Já se domnívám, že k tomu, aby jsme mohli jít dopředu, musíme zhodnotit situaci, která tady je, tedy zhodnotit pracoviště podle jejich výkonnosti. A to je první kámen úrazu, protože pracoviště se brání jakémukoliv hodnocení, nebo prostě je to těžké udělat absolutní pořadí. Možná mnohem jednodušší by bylo stanovit kategorii světová úroveň, evropská úroveň, česká úroveň, podprůměrná s šancí a beznadějně ztracená. Jo? A financovat prostě od té první skupiny nejvíc, tu poslední už vůbec ne. Jo? A to by asi bylo mnohem jednodušší. Nicméně bez zmapování se nepodaří udělat krok dopředu. Já se domnívám, že to je jedna z velkých bolestí transformačního procesu, že se dosud nepodařilo stanovit priority. Prioritní oblasti, ve kterých máme šanci, jsme dobří a které by měly přispět ke konkurenceschopnosti za 10, 15, 20 let. Všichni ty oblasti znají. Všichni vědí, že to je informatika, kybernetika, že je to biomedicína a biotechnologie, že jsou to nanotechnologie, materiály, že je to jaderná energetika, že jsou to fyzikálně založené vědy, jako optika, laserová technika, optoelektronika. Tam jsme dobří, tam je perspektiva, tam je šance, že budeme vyvážet. Jiná výzkumná odvětví tady prostě nemají to zázemí, tu infrastrukturu, ty výsledky. Jenom se bojíme to říct. Já si myslím, že je to prostě tak, že všichni to vědí. A je, dá se říct, politicky neúnosné to vyslovit. Protože já si domnívám, že politicky je to neúnosné proto, že okamžiku, kdy to vláda řekne, tak bude obviněna, že je tu věda ohrožená, že jsou tu výzkumné svobody omezeny, já nevím co. Svobodu ve vědě tu má každý. Každý si může zkoumat, co chce. Ale svoboda není v tom, že když člověk zkoumá, co chce, že vláda musí přiběhnout a zaplatit ho. Čili my jsme strašně šťastní, že posledních 20 let každý může zkoumat, co chce. Ale to neznamená, že stát ho musí podporovat v tom výzkumu. Stát mu nebrání. Ale stát by měl financovat jen to, co je přínosný z dlouhodobého hlediska. Já se domnívám, že je velmi těžké mnohdy najít hranici mezi základním a aplikovaným výzkumem. Jeden druhého potřebuje, je to provazbený, propletený. I naše týmy jsou propletený, děláme částečně základní, částečně aplikovaný výzkum. Já spíš bych dělil výzkum na dobrý a špatný a na výzkum využitelný a naprosto nepoužitelný. A z tohle hlediska se mi zdá, že bychom měli výrazně, prioritně podporovat špičkový výzkum, využitelný pro praktickou činnost člověka. Měli bychom také přiměřeně podporovat výzkum, který třeba není špičkový, ale je aplikovatelný, ten potřebujeme pro regionální inovace. Samozřejmě bychom měli podporovat špičkový výzkum v libovolné oblasti, který může přinést dobré jméno české vědě, tak jako třeba fotbalový tým dělá renomé. Ale obávám se, že financujeme hodně výzkumu, který není ani dobrý, ani použitelný. A tam je ta černá díra a tam ztrácíme hodně peněz. Vidím jasné příklady, kdy pod hlavičkou výzkumu se vlastně financuje provoz nějakých institucí. Vidím jasné příklady, kdy se zkoumá něco, co už bylo dávno vyzkoumáno, dokonce překonáno a dokonce i u nás. Já bych si přál, aby všichni pochopili nezbytnost a význam transformace, aby jsme konečně uchopili za jeden provaz, než budeme k tomu okolnostmi a okolní krizi donuceni. Za druhý bych si strašně přál, aby směrování a financování výzkumu v České republice neurčovaly žádné rezortní, lokální cíle, osobní ambice, ale aby vycházely z objektivních analýz a objektivních potřeb toho, co naše republika potřebuje.
A za třetí bych si přál, aby všichni mezi sebou kooperovali tak dobře, jako kooperují výzkumníci z vysokých škol, akademie a průmyslu, když řeší opravdový společný výzkumný projekt. Tahle ta součinnost, snaha pomoci, ochota vyjít druhému vstříc, kdyby se promítla o 2-3 patra výš na tu celostátní úroveň, tak bychom s tou vědou mohli výrazně pohnout dopředu.